který vždycky uspává svoji posluchače, hodně dlouho mluví a hodinu mluví o Mojžíšovi, pak začne, hodinu představuje Mojžíše a tam sedí malý David se svým otcem a přichází k ten pasáž z Bible, když Bůh se obrátí k Mojžíšovi a říká, Mojžíši, budeš mi sloužit, a Mojžíš vymluvá, říká, Pane Bože, já nejsem vymluvný člověk, já neumím mluvit, já radši budu ticho. A ten malý David tak se otáčí k svému otci a na ucho šuška, říká, tati, je dobrý, že ten Mojžíš. Představ si, kdyby byl takový, jak náš kazatel. Doteďka by jsme byli v Egyptě v otroctví. Takže občas kazatele moc mluví. Daj Bůh, aby jsme moc nemluvili. To pastore Míša, to týká tebe, mě, Vasila, Igora i našeho pastora, aby jsme nezneužívali čas našich bratří, sestrů, protože den má 1440 minut. Každý den. To znamená, já budu dneska stručný, aby to sám, co jsem říkal, vždycky Pán Bůh mě tady taky dal takový dar, že hlídám čas. Každý z nás má nějaký dar. Pastor Michal dal má sloužit lidem a já mám dar sloužit, aby byla disciplína, pořádek. Já mám rád strašný pořádek. Každého z nás Bůh dal nějaký dar. Bože, a tvůj duch sestupí na nás, aby naše srdce, mysl bylo směrované k tebe. Moc tě děkujeme za Spasitela našeho, který přišel a daroval nám dary nebeské, svobodu, moudrost. Díky tvým dobrým radám my jsme mudrejší, opatrnější a máme naději, víme, že a cokoliv tady stane, my, Pane, budeme s tebou v nebesích. Je čas milosti. Každý, kdo uvěří v Ježíše, bude spasen. Sláva a čest všemohoucímu Bohu. Amen. Prosím vás, jednu ohlášku. 28. poslední bohoslužba v tento roce bude Den díku vzdání. A mojí povinnosti, aby jsem nám připomněl, že ten den máme prostě všímat v tomto roce ty lidi, kteří stáli vedle nás, kteří nás pomáhali. Všímat Boha za ochranu za celý rok, požehnání, který dostali jsme od Boha. Přísloví 11.25 je napsané tak. Štědrý člověk bude jen skvětat. Kdo jiný zvlažuje, sám bude zavlažen. Prosím vás, možná nějaký člověk za vás se modlí, možná vaši rodiče, možná váš manžel nebo manželka. Prostě je den díku vzdání. Nejenom Bohu děkovat, a lidem, kteří služili nás a pomáhali nás. Děti, ať děkují svoje rodiče, manželé, prostě pojďme ten den udělat takový, pomodlit se a zeptat se Bohu, Pane, koho mám dnes děkovat? Prosím, 28. můžete přijít tady takovým vděčným srdcem, že budete Bohu děkovat a děkovat tím lidem, kteří v těžkých chvílích byli vaši oporu. To je jenom oznámení, že budeme tady slavit Den díku vzdání, potom uděláme tradiční náš poslední tombolu, možná vyhrajete auto nebo nějaký dům, Pán Bůh to ví, co vyhrajete. Takže to je mojí povinností vám říct a připomenout. Tak sláva našemu Bohu. Tak budu mluvit o dvě takové témy, které moc dotýkaly mého srdce. Izajáš, 9. kapitola, 5. a 6. verš říká takové věci. Vždyť se nám narodilo dítě, byl nám dan syn, na jeho ramenu spočne vláda a bude nazývan podivuhodný rádce, mocný Bůh, Otec věčnosti, kníže pokoju. To je náš Ježíš. Jeho vláda stále poroste. Jenom to je jednou mojí rádu, jeden z rád, který chci dneska z Biblii, který jsem dostal, chci se podělit s mojí křesťanskou rodinou, mojí bratrama a sestrama. Jeho vláda
stále poroste. To bude království, které pořád bude rozširovat. To jsme my s váma, kteří jsme spolupracovníky Hospodinu, který pomáháme, aby jeho království tady rozšířilo. Aby co nejvíce lidí dozvěděli o milosti a o pravdě Ježíše. To je jediný království, který nezanikne. Nedávno jsem viděl v nějaký video, že asyrijský národ, já mám v rodině jednu ženu, který asyrijský národ, to byl velikánský národ. Tento národ zanik. Pár lidí zůstali, pár tisíc možná, ale nemají stát, nemají nic. Ale tady Boží slovo říká, že jeho vláda stále poroste. To je jeden z království, který je bezpečný, který tam králuje Pán Ježíš. A my s váma, ty lidi, kteří vědí v Ježíše, oni budou v tom království. Že tam bude podivodní rádce, mocný Bůh, kníže pokoju. To je všechno o Ježíši, o království nebes. Ti lidi, kteří věří v Ježíše Krista, budou žít v tom království. To je silný království. Nikdo tu království nemůže napadnout. Nevadí, že není překlad dnes? Rozumíte všichni česky? Dobře? To jsme tak udělali jednu za čas, aby bylo hezky česky. Toto království bude královat Pán Ježíš tam. On bude sluncem naším. Já bych chtěl říct lidem, kteří váhají o křesťanství, aby viděli, že můžete být občany tohoto království, který je věčně. Občany království, kde je spravedlnost. Občany království, kde není nemoc, rakovina, krádež, lež, hádky. Jeho vláda stále poroste. A ty tam můžeš být. Ty a já můžeme tam být. Dokud přijmeme tu šedrou nabídku od našeho Pána Ježíše. Spěchejme, protože ten život tak rychle utíká. Tak rychle utíká, aby jsme správně rozhodnutí udělali. Aby jsme svoji životy dali Ježíše. Víte, my máme teď možnost. Teď máme možnost rozhodnout. Buď levá nebo práva. Kam jdu, za kým jdu, kdo je můj líder. Toto slovo věky přetrvá, Ježíš říká, každé moje slovo bude konáno. Toto království bude růst. Byli velký Babylon, já nevím, Řím byl, který ovládali, všechno dělali. Ale Boží slovo říká, že toto království bude pořád růst. To bude nejsilnější království, bude větší než Amerika. Bude větší než Evropské unie. Víte, dnes, jak občas přicházejí lidi, moji kamarádi ze zahraničí, kteří dostávají vízum do Evropy, někteří dostávají těžko, někteří dostávají lehké, ale aby si přišel do Evropské unie, sláva Bohu za Evropskou unii, za Česko, Bůh žehnej Česko, a aby si to mohl sem přijít, ty musíš dostat vízum. A tady můžeš být nějaký dobu, nebo trvalé pobyt, nebo dokonce občanství můžeš dostat. Ale v Božím království ty budeš občanem věčného království. A k tomu je slovo Boží víra tvoje, pokud uvěříš. Dneska možná jsou nějaký křesťané, kteří už nedělají jim radost, že jsou spasení. Prostě už jsou zvyklí na ty slova. Já jenom jsem tady, aby jsem připomněl, že jsme království kněžstvo, národ Boží. My jsme Boží lid. Ti, kteří vůbec, možná nikdo nás nevšímal, jsme byli pozadu a Bůh nás poženal. Dneska jsme odpovědi pro tu generaci. Sloužím Bohu, protože dělá mi radost, jak lidský životy se mění. Sloužím Bohu, který vidím, kolik zázraků udělal v mém životě. Tolik požehnání, tolik milosti jsem zažil. Osvobodil mi od veškerých špatností. Zdraví mi požehnal, rodinu mi požehnal. To za vše děkuju Bohu. Vím, kdo jsem já. Sirotek, který neměl otce od 10 let, který podle předpokladu lidských by neměl mít v životě. A díky Bohu, díky jeho radám, který jsem postupně poslouchal, můj život se změnil. A já jsem dneska svědkem toho, že člověk, který vůbec lidi dávají na něho kříž, a ten člověk vůbec nemá možnosti být v životě úspěšný, a když se svůj život spojí s Bohem, celý jeho život bude
jiný život. Věčný život a silný život. I to jsem příkladem já, váš bratr tady. To, že vůbec žádný věci jsem nedostal dědičně. Otec zemřel a moje máma pracovala několik míst, aby jsem uživil nás. A Bůh nás požehnal. Víte, dneska, když do Armenii posíláme nějaký pomoc a ty kazatelé říkají, že jsou tady rodiče, kteří pláčou, protože jejich děti jim dělají trápení. Matka, otec, který noci nespí, aby jejich děti měli dobrý. Dneska ty děti jsou potížem pro svoje rodiče. Ale kdyby poznali Pana Ježíše, myšlení změní. Oni pochopí, že já musím udělat dobro pro ten život. Já jsem vám říkal, že ještě jednu zopakuju, že jednu jsem byl kázat v jednom církvi v Armenii, bylo 800 lidí tam a když kázání skončilo, mě rychle z boku vyvedli, aby mi nechytli lidi, protože všichni chtěli, aby jsem za nich pomodlil. A jedna paní chytla mě a visí mě po ruce, říká, ty musíš jít k nám domů. Říkám, paní, já nechci jít k vám domů, já mám hodně práce. Musíš jít k nám domů. Říkám, já nechci k vám domů, paní, co se stalo? Říká, musíš přijít k domu, protože já mám syna takového, jak ty, sedí každý den doma na gauči, pije pivo, bije mě a chce, aby jsem mu přinesl cigarety a pivo. A to je člověk, který žije v tomto světě dnešním modou. Dneska díky Bohu, moje máma může si dovolit skoro všechno, co chce. Ale díky Bohu, ne díky mně. Takže pozorně poslechneme ty rády, co Bible nám říká. Jeho vláda stále poroste a jeho pokoj bude bez konce. Na Davidovi trůnu usedne, aby vládl jeho království, aby je ustanovil, upevnil právem a spravedlností. Od toho dne až na věky. Horlivost Hospodina zástupu to způsobí. Bůh to udělá. Bůh to udělá. Matuši, 12. kapitola, 13. verš je napsané takové slova. Kdo nezhromažďuje se mnou, kdo není se mnou, je proti mně. To říká Pán Ježíš. Kdo se mnou nezhromažďuje, rozhazuje. Pán Bůh říká, že pokud ty máš energii, máš možnosti a pokud tvůj život, tvoje energie nedělá něco pro království Boží, stejně potom budeš litovat, ak budeš mít jak úspěšný. Jak úspěšný budeš chtít být, ale pokud tvůj život nepomáhá Bohu, tak všechno je zbytečné. Všechno je zbytečné. Pokud ty se mnou nezhromažďuješ, tak rozhazuješ. To je první ráda z Bible, který jsem chtěl předat mojim bratřím a sestrům, že jeho vláda stále poroste. Utíkejte rychle, abyste byli v Božím království. Tam, v tom vládě, který je lepší než všechny vlády, co jsme znali a ty, které jsme viděli a které padly. Alexander Veliký z Makedonie dobil skoro celý svět, mladý zemřel. Není možné, aby každý Boží slovo, který vychází z Božích úst, bylo na prázdno. My s váma jsme šťastní lidi, že slyšíme ty rady. To je první rada, že bratři, sestry, možná přijde nějaké těžkosti, možná přijde nějaké zklamání, i v církvi, i v doma. To je jedno. My máme úkol, aby jsme rozšiřovali království Boží. Od uklízečky do prezidenta my musíme říct Boží slovo. Náš bratr, který chodí k nám do církví, chodí Aleš Juchelka, stal ministrem sociální věci. První, když šel prezidentem, aby ho jmenovali, tak nesli ho Bibli. Nesl prezidentovi Bibli. Dárek. Sláva Bohu, žehnáme českou vládu prezidenta. Chápete? On je služebník Boží. On nestrácí ze své zřetele. Jsem ministrem, ale jsem poslem Božím. Aleš Juchelka, který chodí k nám na modlitby, chodí s náma na modlitby. Vasil znáš, někteří z vás znáte. On je ministrem. To byla taková radost, když jsem to slyšel. Sláva Bohu, Vasil. To je jeho úkol, rozumíš? On musí rozširovat. Pán Bůh jemu dal být v vyšších vrstvách, musí kázat o Boží slovo. Hned první den psal mi, říkám, Alešku,
poslal jsem mu žádný, říkám, nezapomeň, kvůli čemu Bůh tě tam dal. Chápete? První věc, co jde sebou nosit, říkám, nosil jsem prezidentovi Biblii. To je náš bratr. Nevíme, jaký možná tady sedí ministry, prezidenty, co já vím, sudce, zpěváky, biznesmeni sedí tady, naše děti. Takže my s váma, my jsme ty lidi, kteří kamkoliv, do jaké sféry Bůh nás postaví, musíme tam rozširovat království Boží, pravdu Boží. Jeho vláda stále poroste. My jsme občany té vlády, který je nejsilnější a věky přetrvá. Pokud jste smutní občas, pokud něco se stane, nezufejte, vy jste občany Boží království, který dostane nový tělo a bude věčně žít. Nedávno jsem viděl v televizi, že ukazují, že teď dělají nějaké úpravy tváří a chlapi už chodí nějaký deep, hluboký facelift dělají, omlažují. Nic proti tomu. Tam trochu peníze utrácí a bolesti a musí měsíce trvat a to. Chápete? Deep facelift, hluboký facelift dělají a vypadají mladí. Možná 5-10 let. Nic proti tomu může udělat. Ale my máme deep, věčný život, dostaneme nový těla. Hluboký a věčný život dostaneme, budeme mít nový těla. Já budu mít pořád, říkám, kudrnatý vlasy. Slava Bohu. To je jedna rada. My jsme šťastní lidi, že Pán Ježíš, otevřeli jsme srdce a Pán Ježíš změnil naše životy a naše myšlení. Druhou radu chci od Bible, ne já, ale od Bible. To, co oslovilo mě, chtěl bych se podělit s našima bratrama a sestrama. Přísloví král Šalamón píše, přísloví 19. kapitola, 14. verš. Dům a majetek bývá po rodičích. Rozumnou ženu však dává Hospodin. Dům a majetek bývá po rodičích. Rozumnou ženu dává Hospodin. Já jsem chtěl připomenout nám, rodičům, že my máme povinnost zajistit našim dětem dobrý budoucnost. Aby jsme starali o naše děti. Aby jsme viděli, že naše těla, naše financí, náš čas nepatří jen nám, ale našim dětem. To znamená, nemůžeme si dovolovat utracet, jak chceme. Víte, když jsem pil, radil, měl jsem hospody, restauraci, dělal jsem, co chtěl jsem. Ale jakmile jsem uvěřil v Boha, a když jsem dělal biznes, vždycky s manželkou, jak nějaký peníze něco děláme, vždycky oba dva večer mluvíme, říkáme, ale nedovolujeme si něco šat, tak moc, musíme dávat pozor, jo? My jsme zodpovědní před Hospodinem. Víte, Bůh dává moudrost. Dům a majetek bývá po rodičích, rozumnou ženu však dává Hospodin. Teď budu mluvit o první části. Ta druhá část je tež důležité, že občas, když nikdo z nás nežení nebo nevdává se, je z toho smutný. Ale Bůh vám, pokud nebude třeba, ať vám nedá. Pokud je třeba, dá vám takovou ženu manžela, který bude vám, protože to je celoživotní závazek. Za chvíli teď budu číst, jak Bůh nenávidí rozvod. Víte, to slovo Bůh nenávidí. Když lidi se rozvadí, říká, nenávidím rozvod. A pak vysvětlím, proč Bůh nenávidí rozvod. Takže první část. Dům a majetek bývá po rodičích. Musíme žít tak, aby naše děti startovali lepším, než my s váma jsme startovali. To je náš závazek. Nikdy, za už 22 let čtu Biblii, nikdy jsem neviděl, aby Bůh dal radu nám a sám to nesplnil. Ježíš, 14. kapitola, Jana 1. až 3. říká, já jdu do nebes, jak zkříšil, říká, víte, co tam říká? Je to tam napsané, můžeme to ukázat. Nebuďte smutní, Pán Ježíš říká. Věříte v Boha, věřte i ve mně. U mého otce je domov pro všichni. Odcházím, abych vám připravil místo. Až ho připravím, přijdu, vezmu si vás k sobě a zůstanete se mnou. Kdyby to tak nebyla pravda, já bych vám to neřekl. Pán Ježíš vzal naši hříchy na sebe, zaplatil za nás, šel do nebes a víte, co dělá? Staví nám domy. Připravuje nám místa. A neříká tak, Vasile, tě mám rád,
Uvěděli jsme, přijdeš do nebe, něco se tam najdeme, nějaký bydlení. Přijdeš a ty budeš mít svůj domov. Každý věřící, Ježíš říká, u mého otce je veliký dům, veliký město, Nový Jeruzalém. Říká, já jdu tam. Víte, Pán Ježíš teď má práce. Připravuje místa pro nás. Je to tak napsané? Tak. Neříká, že přijdete tam, moji děti, uvěděli jste mě, služili jste tady. A Pán Ježíš říká, že ti, kdo mě služí, budou mi ti, kdo nechali svoji domovy, nechali svoje rodiny a začali mi služit, ty dostanou 100násobně a 1000násobně. Lidi, kteří možná z nás, někteří nemají svoje bydlení, budou potom modlit se, aby jsme měli svoje vlastní bydlení všichni. Ale Ježíš nám přijde se do nebe za svoji obětavost a za jeho svatou krev, taky nám dá tam každého dům. To samé on nám říká v Biblii, aby jsme my taky byli tak, dům a majetek, něco našetřili, aby naše děti měli start dobrý. To je naš povinnost, protože my jsme rodiči, on je tak, my modlíme se, Otče náš, jen si na nebesích. Renči, naučil jsem to spamět, už to vím. Otče náš. Otec náš. My taky, naši děti nám říkají Otče. To znamená, my musíme být zodpovědní k dětem našim, aby oni, dneska televizi pustí, říká, bydlení je strašně, tady není možné, aby mládež měl bydlení. My s váma pomodlíme, budeme pracovat, jak včelky, budeme mít všechno. Budeme mít všechno. Všechno u nás bude. A ti rodiče, kteří chybovali, špatně zacházeli, nikdo jim neříkal, to vůbec to není hřích. Pomodlíme se, prosíme Boha, aby nás žehnal, aby jsme my byli zodpovědní rodiče. Když u nás v církvi, nebo nikde, a i nevěřící lidi, když moji známí narodí se dítě, my z rodinu vememe obálku, napíšeme tam přísloví 19:14, to slovo napíšeme, dáme tam nějaký požehnaný peníze, obálku dáváme tím lidem a říkáme, my žehnáme vaše dítě, ta obálka, to je startovní kapitál pro vaše dítě. To my vždycky děláme. To je evangelium. Já rozšiřuji království Boží a pravdu Boží. Když nějaký dítě se narodí nebo něco, my hledáme možnost, jak evangelizovat a říct tomu člověkovi, že od teďka, jak se narodil to dítě, ty jsi zodpovědný, aby jemu zajistil dobrý budoucnost. Protože náš Pán Ježíš tak nás zajišťuje dobrý budoucnost. Přišel, tady obětoval, dal svůj život a jde do nebes, připravuje nám místo pro bydlení a říká, připravuji vám. Ne, že tam přijdete a něco vybereme pro vás, nebo sami postavíte. Ne, my už tam půjdeme a už budeme mít svoje bydlení. Já tomu věřím, když jsem smutný, to mi utěšuje, dělá mi radost. Když moc utrácím peníze, potom prosím o odpuštění, zase začínám být skromný takový. A některý z nás nikdo tak neučil. Takové věci já jsem tež slyšel v Biblii poprvé. A nespěchajte se nějak ženit, nebo arménské rodiče strašně moc rychle tlačí svoje děti, aby se oženili. Moc rychle. Mě moje máma furt. Takže netlačte, modlete se, aby Bůh dal tu správný partnera. Protože občas může být partner, budete modlit hlavně, aby jsme toho člověka nikdy nepotkali. No, to je na celý život. To je závazek celý život. Malachiáš 2. kapitola 15-16 verš říká, neučinil dva jedním, měli přece ducha nezbyt. Proč tedy jedním? Šlo mi o símě Boží. Chraňte se tady, abyste nebyli nevěrní manželce svého mládí. Nenávidím rozvod, pravý Hospodin, Bůh Izraele. Nenávidím ho jako pláč potrastaný nasilným, pravý Hospodin zástupu. Chraňte se tady a nebuďte nevěrní. V té době, co to psali, v té době chlapi, manžele nechávali svoji manželky, vzali mladé ženy. A v té době bylo, že to zpráva strašně těžko v Izraeli. Takže nechávali manželky s dětmi samotné a ty chlapi egoisticky šli a vzali mladé ženy sebe. A Bůh říká, že nenávidím. A víte proč? Protože Bůh říká, že chraňte, šlo jemu o símě Boží. Protože naše děti,
to jsou bohabojní děti, které my musíme vychovat, aby oni předávali dál tu poselství o Kristu. My nevíme, kdy Pán Ježíš přijde. Aby dále rozširovali, aby Boží dílo nezastavilo. To jsou pokračovatele naše díla, aby rozšířili, to jsou světla tohoto světa. Ježíš tam říká, že jsme světlo a sůl tohoto světa. Kdyby křesťanství nebylo, v tomto světě by bylo chaos a egoismus ještě víc. My dáváme tomu světovi chuť a naději. My jsme světlo tohoto národa. My říkáme, že Bůh vás miluje. Bůh na nikoho se nezlobí. On obětoval svého syna. Tu zprávu potřebuji, aby naše děti předávali dál. Proto říká, chraňte se, protože nejvíc trpí rodiny děti, když se rozvadějí. Bůh nenávidí rozvod, protože ty děti nejvíc to obnášejí. Když rodiče egoisticky se chovají. Možná někde jste udělali chybu, nějakou nevěru nebo v myšlenkách, Bůh odpustí nám všem a Bůh je nádherný. Víte, který hřích není odpuštěn, který nevyznáváme. Když chybu děláme, neřekneme, Otče, odpust mě moji viny, tak ten hřích pořád zůstává. Musíme prosit o odpuštění. Já pořád chybuju a pořád prosím o odpuštění Boha. Takže tento hřích není odpuštěn, který nevyznávat. A Bůh není člověk. Když vás odpustí, potom připomíná. Bůh je takový. Ezechiel je napsané, když Bůh odpustí člověka, nikdy už na jeho hříchy nespomíná. A my, když někoho odpustíme, pořád jeho v mysli připomínáme. A Bůh ne. Nebuďte nevěrní, protože vy potřebujete posílit. Co naše děti naučí od nás? Že tata, mama nechovají si navzájem věrní? To jsme v sobotu nebo když z rodinu viděli jsme jeden pravdivý film. V Anglii se to stalo, krásný pár, nádherný pár. Pán úplně ochrně a leží několik měsíců, říká, že v životě neuzdraví se a potom ukazoval dokument, nespomínám jeho jméno. A on chtěl zemřít, aby ještě jim narodilo dítě, on nemohl vůbec to dítě obět. A říkali, že on nikdy už neuzdraví se a on prosil, aby odpojil nějaký taky dýchací přístroj, aby ho odpojili od toho, aby on zemřel, aby nebyli přitíži pro svou manželku. Manželka říká, ne, celý život budu s tebou. Celý život. A dokonce ta manželka zůstala a potom oni byli požehnaní, vymysleli křeslo, že ty lidi pořád leželi v nemocnici, potom vymysleli křeslo a s tím křeslom oni se můžou pohybovat. Ta manželka zůstala až do konce života toho chlapa věrný. Nemocný, nenemocný, zůstal s ní. Ale Bůh říká, aby jsme vůbec nedělali ani mysl. Bůh, já a i nevěřící lidi, když něco mluví a nějak já žene říkám, vůbec to slovo doma neříkejte, rozvod. Že Bůh nenávidí, chápete? Představte si, že ty něco nenávidíš. Bůh nenávidí rozvod. A já jenom říkám manželům dnes, možná dneska to obnoví naše Snižana s Vitalikem, obnoví Vasil, Olja, Elmira, já, Až, Ani, obnoví naše manželství. Aby jsme připomněli Max Jan, Singej, что мы уже сказали перед Богом, что мы, да, иногда молятся, это просто не думайте слова. В плохом и в хорошем всегда должны быть вместе. Пусть сегодня сестра, манжельстве, ваше сняток, эта связь, пусть Бог еще обновит, чтобы была любовь и радость, и понимание. Давид, Хасмик, Бог споил нас всех. My jsme jedno tělo. A dneska obnovíme ten náš slib, že budeme věrní, budeme milovat, budeme pomáhat. A nespěchejte se ženit. Nespěchejte se ženit. Musíte modlit Boha. Je to ten člověk od tebe. Máro, Aničko, obnovení ve stázech, Boží požehnání, občerstvení ať přijde v našich manželstvích. Proto Bůh chce, aby, když je silný rodina, silný stát bude. Silný rodina, silný církev. Pastor Mišat obnoví Bůh manželství. Alex, сестрой, пусть будет благословение семьи. А те, которые хотят жениться, пусть Господь вас благословит. Илона, о вас думаю, сестра, молюсь о вас. Пусть Бог даст человека, который нужно. Я что-то молился, я о вас думал, не знаю почему. Значит, Бог что-нибудь приготавливает.
poslední slovo v tento kazání. 1. Timoteus 5:8. Kdo se nestará o své blízké a zvlášť o vlastní rodiny, zapřel víru a je horší než nevěřící. Kdo se nestará o svou rodinu dobře, horší než nevěřící. Včas jsem skončil, Filip. Včas. To bys toho měl vzít příklad. Pastor, Michal, Vasil, Igor i já. Pastor Michal, já jsem říkal, vám budu chválit a taky nějaký. V Božím církvi pravdu mluvíme, že? Aby jsme nebyli jak ten kazatel, mluvím, tak má být. Jaký dvě věci jsme vzali od toho? Spěchat být v Božím království, jeho vláda bude pořád růst. Možná Ukrajinu napadají, možná Armenii napadají, Izrael napadají, ale na to království žádný raketa nedosáhne. To je nejlepší, bezpečnější království nebes, kde my s vámi budeme žít, občany království nebes. To jsme my. To jsme my, ty lidi, kteří věří v Ježíše. Ano, ty lidi, kteří pořád chybují a pořád věří v Pána Ježíše. To jsem já a vy. My pořád chybujeme. Ale my s váma jsme občany království. My jsme dostali to věčný vízum. Hospodine, můj pastýř, neschází mi nic. A budu žít dlouho, David říká, Žalm 23 v konci, poslední verš říká, budu dlouho živ a budu dlouho zůstanu u mojho doma. Žalm 23, poslední verš. Bratři, sestry, pojďte postavit na naši nohy a prosit Boha, aby jsme mi mohli ty dvě rády do našeho života dávat. Aby jsme mi nezapomněli, co jsme dneska slyšeli. Dvě rády. Spěchat být v Božím království a druhý věc, že dům a majetek bývá po rodiči. Aby jsme my byli takoví rodiči zodpovědní, aby naše děti děkovali Bohu, že mám moudrý, dobrý rodiče, bohabojní, který zajistili mě dobrý budoucnost. Bože, moc tě děkujeme za tvoji rády přinášejí štěstí, moudrost, požehnání. Moc tě prosíme, požehnej nás, otevři dveře nebes a vylej na nás požehnání svůj. Odpust všem naše viny, našim rodičům viny odpust. Nám, rodičům, my často chybujeme. Prosím, Pane, my jsme tady ve tvém domě, aby jsme naučili moudrosti. Protože Boží slovo říká, začátkem moudrosti je bázem před Hospodem. Pane, v bázni přicházíme ke trónu milosti. Prosím nás všech, aby si pomohl, aby jsme byli dobrý rodiči, aby jsme mi mohli zajistit dobrý budoucnost našim dětem. Prosím, poženej dílo našich rukou. Poženej nás, Hospodine. Aby jsme vždycky dávali, nebrali dluh, Hospodine. Prosím, poženej nás a naše děti a kamkoliv my budeme působit, aby lidi spěchali do království nebes, aby byli občany věčné království. Bože, tě moc děkujeme za dnešní den, za ty rády, za Ducha Božího. Bože, ty si říkáš, kde jsou dvoje, troje, já jsem tam. Ty jsi dnes tady. Prosím, abys požehnal všichni rodiče, rodiny. Dotkni se nás, Pane. Prosím, někteří pocházejí těžkostma finanční. Prosím, Pane, daj jim požehnání. Otevři jim dveře nám všem, aby jsme mi mohli dobrými rodiči být, zajistit jim dobrý budoucnost, Pane. Aby jsme byli tak, jak ty chceš. Aby jsme jim předávali majetky a domy. A oni byli tež takoví lepší než my, aby dále předávali majetky a domy svým dětem, Hospodine. Pane, děkujeme ti za Českou republiku, žehnáme vládu Českou republiku, prosím, Pane, poženaj. Pane, děkujeme za celý tento rok, Hospodine, že jsi nás chránil, poženal, dal nám zdraví, zdroje, ty jsi náš zdroj moudrosti, útěchy, síly. Ve jménu Krista my tě moc děkujeme za Ježíše Krista, za tvého syna, děkujeme za Ducha Božího, děkujeme tě za tvoji anděli, děkujeme tě za tvoji služebníky v církvech, v křesťanech, modlíme se za všichni křesťany ze všech denominací, aby dostali milost a požehnání. Ve jménu Krista modlím. Sláva Otci, Syna a Ducha Svatého. Amen, amen. Buďte požehnáni.